Milí přátelé, tohle je moje vánoční vysílání pro vás a natáčím ho v předvečer štědrého dne, 23.12., ale možná se budete dívat o něco později. A natáčím z Malorky, kam jsme se po 2 týdnech, které jsme strávili doma, opět vydali a kde jsme teda vytvořili i takovou provizorní vánoční výzdobu, jak vidíte tamhle za mnou. Jsou tam dětský obrázky a světýlka a vánoční kytka. A musím říct, že nebylo úplně jednoduchý tady něco sehnat, co máme my tradičně spojeno s Vánoci, jako je jehličí a vůně jehličí a stromeček, takže pravděpodobně tento štědrý den zítřejší budeme mít bez stromečku, na který jsme zvyklí, protože tady na Malorce toho jehličí moc není. A ta jejich tradice je trošku jiná. Oni neslaví tolik jako my, toho 24. Teď už prý děti dostávají nějaké dárky, ale před pár desítkami let to tak ještě nebylo. Tady na Malorce je pro ně nejdůležitější svátek 3 králů a dárky nosí 3 králové. Takže ta největší oslava je až v lednu. Nicméně 24. se slaví taky a pochopitelně ho budeme slavit my. Nakoupila jsem tady ingredience na vanilkový rohlíčky, abychom mohli ještě trošku pít cukroví na poslední chvíli. A tak vám chci hlavně poslat trochu sluníčka, který tady máme. Já vám ho možná i ukážu. Využívám denního světla, no ono zase tolik toho vidět nebude, zase taková krása to není. Výhled na moře vám v tuhle chvíli neukážu. Ale chtěla jsem se s váma tímhle způsobem pozdravit a popřát vám, aby ty vaše sváteční dny, a nejenom sváteční dny, byly naplněny klidem a radostí a významem, aby i přestože možná trávíte svátky letos trošku jinak než loni, než jste na to byli zvyklí, tak aby to byl čas, který je pro vás velmi příjemný a smysluplný. My každopádně slavíme letos jinak, než jsme zvyklí, protože běžně jsme bývali doma, ale teď musím říct, že i vzhledem k tomu, jaký máme restrikce kolem setkávání s našimi příbuznými a babička s dědou se vlastně jako bojí potkat s dětmi, tak takový to běžný, na co jsme byli zvyklí, tak tenhle rok odpadá. No a pro nás je tam i to, že my jsme normálně mívali na přelomu roku kurzy, rituál splněných přání a hnedka na nový rok pak ještě další, tak i to nám letos odpadá. A tak jsme si říkali, když nám začaly 3 týdny zimních prázdnin, že teda asi nebudeme v Praze, že to využijeme, že máme takovou dlouhou pauzu opět a odletíme do teplých krajin, protože jsme teplomilná rodina. Takže jsme jako odlétaví ptáci na svátky odletěli a proto vás zdravím tady odsud. A je to trošku zvláštní, musím říct, protože jak je tady to teplo, tak je to fakt jiný a musím se víc snažit, abych se naladila na to, že jsou ty svátky. Ale děti se samozřejmě velmi těší, ty už odpočítávají, kdy bude štědrý den, už se nemůžou dočkat. A sice vánoční kalendáře jsme zapomněli doma, takže těch několik posledních dní už nevylopujou čokoládky, jak byly zvyklí předtím. Ale vždycky se mě Pedro ptá, mami, a za kolik dní už bude teda ten Ježíšek a za kolik hodin už to bude a za kolik hodin bude večer, a protože pak už ten další den už to bude. Takže přestože na Ježíška nevěří, tak už se ale velmi, velmi, velmi těší a já jsem za to moc ráda. A tak si ten den užijeme trošku netradičním způsobem, zatím na sluncem zalité Malorce. Já jsem to dneska počítala, že to jsou moje 3. Vánoce, který trávím mimo domov a vlastně tím pádem asi, ne, mimo Prahu 4., ale mimo Českou republiku jsou 3., protože 2x předtím jsem byla v Thajsku, jednou to bylo v roce 2008 a pak tuším v roce 2012. A je to opravdu zvláštní, když vidíte takovou tu zimní výzdobu, stromečky, ze světel udělaný sněhuláky v tropické krajině. Tak tady je to trošku podobný, i když oni slaví víc po svým a světýlek tady mají spoustu. A mají tady i symboly těch vánočních stromků, takový jako tvar toho kornoutu, ale jak už jsem říkala, jehličí tady neuvidíte. Za to máme vánoční hvězdy,
a tu jsem si postavila tady, takže vánoční hvězda mi Vánoce připomíná. Tak posílám mnoho pozdravů, ať už jste kdekoliv na téhle planetě. Předpokládám, že většina z vás, kdo se díváte, tak jste v Čechách a jste pravděpodobně v nějakém útulném domově, kde jste si to udělali hezký a doufám, že se moc nestresujete s tím, abyste měli všechno krásně uklizený a připravený a nazdobený, i když vím, že to k Vánocům patří a že to samozřejmě chceme mít hezký. A Pentro už se taky těší, že zítra společně ozdobíme vánoční stůl, protože on velmi rád dekoruje. Takže si tady asi uděláme rybu a pečený brambory. A zvažovala jsem nějakou variantu bramborového salátu, ale ještě uvidíme. Tak se mějte moc krásně. Já vás zdravím, přeju vám krásný předvečer vánoční, pokud se díváte právě teď, a nebo zkrátka krásné sváteční dny, pokud se díváte později ze záznamu. Mějte se moc hezky.